Zhruba před půl rokem začal Pardubický kraj vytipovávat různá místa pro vhodná umístění dobíjecích stanic elektromobilů. Lokalita musela splňovat několik kritérií. Musí být třeba dostupná 24 hodin denně, musí tam být parkovací místo, musí to být dobrá elektrorozvodná síť a zároveň to musí být organizace, která má vysoký odběr, aby měla co nejnižší tarifní sazbu. Z těchto míst vyšly nejlépe všechny areály společnosti Nemocnice Pardubického kraje my chceme jako pilotní projekt vlastně udělat těchto pět míst, která budou odběrná, ale je to prostě jenom pilotní projekt Pardubického kraje, chce přispět, ale prioritně chceme, aby toto do budoucna udělali tu páteřní síť organizace, které jsou soukromé. Vše je zatím ve fázi vyjednávání. Soukromá společnost by měla být příjemcem dotace a Pardubický kraj by v souvislosti s tímto záměrem neměl být nijak finančně zatížen.